Když jsme dali gól, konkrétně já, tak se ten zápas mohl odvíjet úplně jinak a je to škoda, no, dostaneme gól ze standardky a myslím si, že jsme tady byli lepším týmem dneska. Proč se střídáte? Já jsem trošku problémy, trošku vytáhl sval na zadní, takže už jsem nemohl pořádně naplno bránit a těch breaků tam bylo hodně a trošku mi z toho tam ten sval. Co ty šanci vaši v cvěku, jestli to nedal? Tam jste byl vlastně sám před golmanem, že jo? Já jsem čekal trošku, až mě ten balon přijde k noze a potom mě trošku ujel a já jsem to prostě už vůbec dobře netrefil, tak jsem do toho byl úplně špatně vyřešený. A z herního projevu třeba týmu máte aspoň trošku radost, když nejsou body, nebo co by třeba slyšelo víc zápasů? Jestli remíza podle vás, nebo měli jste vyhrát, nebo jak to vnímáte teď konc? Tak asi bod minimální, spíš jsme měli vyhrát, ale pro nás ztráta a je to opravdu škoda, protože minulý zápas v Plzni jsme hráli taky dobře, ale nemáme ani bod, takže kdybychom hráli radši hůř a měli nějaký body, tak je to pro nás lepší. Myslím, že ta situace v tabulce asi z toho potřeba i pro psychiku, že jo? Vykon vlastně dvě prohry na úvod. Co to znamená? To? No, teď hrajeme s Příbrami a tam už prostě musíme bodovat prostě za každou cenu. Bojovný zápas, myslím, že jsme to vydrželi, no. Těžký soupeř bránili, hrajou taky o všechno. Myslím, že tahle výhra nám pomůže se další. Zvlášť, když teda byla udělaná v poslední minutách. Tak měli jsme tam po poločasí nějaké šance. Beny měl nějakou šanci tam chytil golman a zaplať pánu, že po druhý se prosadil. Díky moc, cítě. Můžete ještě zeptat, nekouzalo vám to trošku? Mně přišlo, že více hráčů podkouzalo během, hlavně tady první poločas. Tak ono jak to bylo zmrzlý a teď asi kluci zatopili, tak je to takový měkčí, no. Prostě není to ten terén, co by asi měl být, ale myslím si, že teď jak je zima, tak je to super. Jaké to bylo vlastně? Tak určitě to bylo zvláštní, jo. Takže jsem se na ten zápas těšil. Byl to samozřejmě hodně těžký zápas, protože Baník hrál velice dobře proti všech změnách a myslím si, že když takhle budu hrát, tak za záchranu nebo bez problémů. Poznal jste Baník? Aby řekl pravdu, tak jsem se nespěl, tak asi ze základní sestavy jsem tam znal asi tři hráče. Takže pak už ty zbylý jsem moc neznal. Vy jste hrál poločas, tak jste spokojený s tím pohledem? Tak určitě, že samozřejmě nebylo to asi ono, protože potřebovali jsme více hry, nebylo to, neměli jsme moc velký šance, paní samozřejmě hrál dobře. Trenér potřeboval změnu, tak ji udělal, já ji respektuju a já jsem hlavně, jak jsme vyhráli, já jsem říkal, zápasem, že je úplně jedno, jak to bude. Ale byla velká nervoze tak jako konci zápasu, protože jenom za to přelévalo ze dnes na druhou, jak se to prožívalo to pohodlce? No, tak na té lavice to je ještě horší, že než na tom hřišti, takže tam jsem byl hodně nervózní a naštěstí pak Beneš tam naskočil, dal gola a pak už jsem věřil tomu, že to... No, tak vlastně tu první hlavičku mi vyškrábl na břevno a ta druhá už vyšla, i když na ní si taky šáhl, takže pojď pomůh, no, tam konečně padla. Bylo to šťastné vítězství dneska proti Baníku, protože Baník hrál lépe než na podzim? Určitě hrál lépe, no, a šťastný je, protože těch šancí jsme moc neměli, vůbec jsme si nevypracovávali ty šance a jsme rádi, že se to urvalo aspoň také ze standardky, no. Některé standardní situace, ale jste nerozehrávali dobře, jste zkoušeli něco pořád vymýšlet nového, nebyly to klasické centry. No, tak my máme pár signálů, jakoby máme v zásobě, no, ale když to chceme zrealizovat, tak se to většinou nepodaří. Většinou jako je pro nás jakoby hlavičkující je lepší, když se to prostě kopne do vápna a my si tam ten balon najdeme. No, takže. A záběr prvního poločasu, ten patřil Baníku, měl tam na tyčku několik slibných šancí. Co se odehrálo v poločase, protože přece jenom jste nebyli tak důrazní v defenzivě? Nebyli, no. Ty osobní souboje jsme prohrávali, chyběl nám pohyb v té kombinační hře a v poločase jsme si řekli to, co musíme zlepšit. A druhý poločas už jsme mákli a měli jsme to, řekl bych, spíš v režimu jenom.